Vítáme vás u dalšího dílu našeho podcastu Je to směroplatný. Jsem tady já, Michal Šilhánek, a můj kolega Adam Ledina. Adame, ahoj. Ahoj, Michale. Dnes se podíváme na zajímavý nález Ústavního soudu, který se zabýval ochranou osobních práv a náhradou nemajetkové újmy. Ano, jedná se konkrétně o rozhodnutí ve věci spisová značka 1 US 428/23 a jedná se také o případ poměrně zajímavý a také možná v něčem i přelomový. Hlavní podstatou toho případu byl spor mezi bulvárním plátkem nebo nějakým bulvárním médiem a stěžovatelkou, což byla vlastně veřejně známá osobnost, která byla dotčena pomluvou, kterou ten bulvární článek zveřejnil. Dobře, pojďme si tedy ale nejprve shrnout, co se vlastně rozumí osobnostními právy. Ano, jsou to právě osobnostní práva, která byla dotčena tou pomluvou, a osobnostní práva jsou definována v občanském zákoníku, konkrétně paragrafem 81, který zní následovně. Chráněna je osobnost člověka, včetně všech jeho přirozených práv. Každý je povinen ctít svobodné rozhodnutí člověka žít podle svého a ochrany požívají zejména život a důstojnost člověka, jeho zdraví a právo žít v příznivém životním prostředí, jeho vážnost, čest, soukromí a jeho projevy osobní povahy. Člověk, jehož osobnost byla dotčena, má právo domáhat se toho, aby bylo od neoprávněného zásahu upuštěno, nebo aby byl odstraněn jeho následek. No a po smrti člověka se může jeho ochrany domáhat kterákoliv osob jemu blízkých. Dobře, to si shrnul ustanovení občanského zákoníka, který je účinný v dnešní době. Nicméně myslím si, že by se slušelo říci, že ten spor, který rozhodoval ústavní soud, tak vlastně byl v době ještě účinnosti starého občanského zákoníku, tedy posuzují se ty osobnostní práva podle starého občanského zákoníku. Nicméně myslím, že si můžeme říci, že pro tu, řekněme, budoucí praxi nebo pro ty základní východiska z toho rozhodnutí, která nám vyplývají, tak je to asi jako nepodstatné a můžeme pracovat s tou novou právní úpravou osobnostních práv. Jen jsem chtěl zmínit, že pro tu právní čistotu, že se jakoby ten ústavní soud zabýval ještě úpravou starého občanského zákoníku. Nicméně pojďme si tedy shrnout, co se v tom případu stalo a jak k věci přistupovaly jednotlivé soudy, protože těch rozhodnutí je tam celá řada. Spisovka ústavního soudu je z roku 23, rozhodnutí z roku 25, nicméně, jak už jsem nastínil starý občanský zákoník, ta kauza se nám prolíná, nebo nám začala někdy v roce 2011, tuším, nebo 12, ale určitě k tomu přijdeme. Adame, zkus tedy shrnout o co šlo a jak to probíhalo. Ano, skutečně se jedná o poměrně složitý případ, co se týče právní argumentace. To je i důvodem, proč tuším, že dokonce dvakrát rozhodoval nejvyšší soud, dvakrát vrchní, jednou městský, nebo možná dvakrát městský. Skutečně si to soudy mezi sebou posílali, jak se říká, jako horký brambor, po dobu více než těch snad 10 let. No, a aby jsme se dostali k podstatě věci a k čemu fakticky v tomto případě došlo. Jak jsem řekl, stěžovatelka, pojďme jí takto říkat, protože to je terminologie ústavního soudu, stěžovatelka, tedy veřejně známá osobnost, byla pomluvena bulvárním článkem, respektive byl o ní zveřejněn nějaký článek v bulvárním médiu s tím, že má podvádět svého manžela, který zrovna v mezičase na tom zdravotně nebyl nejlépe a umíral. Samozřejmě se jednalo o poměrně pikantní zprávu po bulvární média, takže se dočkala velkého ohlasu. Přebírali tuto zprávu ostatní média, dokonce se dostala do televizního vysílání. No a na základě toho, že vlastně došlo k těžkému zásahu do těch osobnostních práv stěžovatelky, ovlivnilo to vlastně její každodenní aktivity, včetně
její nějaké, dejme tomu, aktivity na poli filantropie, tak se domáhala náhrady, nebo domáhala se náhrady újmy, kterou jí ta pomluva způsobila. No a v tomto případě sama stěžovatelka vyčíslila náhradu té újmy na 5 milionů korun. Pojďme se možná podívat, z čeho vycházela. Já možná jenom tady ještě zdůrazním jednu věc, která podle mě stojí za zmínku. Stěžovatelka argumentovala mimo jiné i tím, že právě tím, že se zabývá nějakou filantropií, nějakou, řekněme, charitou nebo dobročinností, tak právě tady ta pomluva zapříčinila snížení příspěvků ze strany dárců. To znamená, nemělo to jaksi vliv jenom na ní samotnou, nemělo to jenom jakoby zásah ten, řekněme, morální, ale ten zásah tam byl i poměrně citelný v rámci toho fondu, nadačního fondu, nebo teď nevím přesně, jakou organizaci nebo jakou právní formu ta organizace má, ale mělo to za následek snížení, řekněme, výběru příspěvků. Je to přesně tak. Co se týče argumentace nižších soudů, tedy bychom nebyli neféroví, soudů nižších stupňů, tedy kteří rozhodovali před ústavním, tak tady vlastně se věc dostala až k soudu vrchnímu v odvolacím řízení, který změnil to rozhodnutí předchozí a přiznal stěžovatelce náhradu v celkové výši 4 miliony korun. Respektive, když rozhodoval městský soud, přiznal výši náhrady újmy 1 200 000 a nad rámec této náhrady přiznal vyšší vrchní soud ještě částku 2 800 000, dohromady teda 4 miliony korun. A tento rozsudek byl nejvyšším soudem zrušen, věc byla vrácena zpátky k dalšímu projednání, protože nejvyšší soud vlastně se k tomu vyjádřil tak, že ta náhrada újmy nemůže plnit funkci nějakou sankční, preventivní, a proto je nutné nahrazovat jenom skutečně vzniklou vyčíslenou újmu. Tak, tady si zase vezmu slovo já a zkusím vysvětlit tu podstatu náhrady škody, protože, řekněme, české právo v principu nezná pojem preventivně sankční funkci náhrady škody. Tento, řekněme, institut je známý především z anglosaského světa, Spojené státy, Velká Británie, v té angličtině se tomu říká, nebo ten pojem je takzvaných punitive damages, kdy v podstatě jakoby ta anglosaská právní úprava říká, hele, jako v celku jedno, jaká vznikla k tomu člověku újma, ono, co si budeme vykládat, jak chceme vypočítat hodnotu morální újmy, je to řekl bych, poměrně komplikovaná záležitost. A v principu ty punitive damages říkají, že je potřeba toho škůdce potrestat ekonomicky, finančně natolik, aby si příště rozmyslel, jestli ten zásah udělá nebo neudělá. Jinými slovy, aby se mu to fakticky nevyplatilo. Pokud půjdeme příkladmo, vzpomeneme si na vylité kafe z Mekáče do klína, odškodnění tuším 10 milionů dolarů, nebo nějakou takovou částku, možná i víc, jenom proto, že na tom papírovém kelímku nebylo napsaný pozor, je to horký, můžete se popálit. My se tomu tady v České republice možná smějeme, přijde nám to vtipný, že v Americe jsou taková rozhodnutí, ale ta podstata jde právě za tady tímhle. Kdyby se Mekáči prostě dala nějaká opravdu jenom pokuta, respektive ta náhrada škody byla jenom v tom, jaký měla paní léčebný výlohy, jestli vůbec nějaký, bylo by to pár dolarů, když to řeknu hloupě, no a vlastně tomu Mekáči by to bylo úplně jedno. A teď odhlížím od toho, jestli má být na tom kelímku napsaný pozor horký nebo ne. Jo, to samozřejmě není ta podstata debaty, ale ta podstata debaty spočívá v tom, že vlastně jakoby, pokud bychom šli opravdu jenom po skutečné škodě toho člověka,
tak tomu škůdci to vlastně bude úplně jedno. A ten český případ je vlastně úplně stejný. To médium si poměrně jednoduše spočítalo, nebo asi pravděpodobně si poměrně jednoduše spočítalo, hele, přiznává se tady běžně škoda okolo 1 milionu korun, zaokrouhlím, a my budeme mít zisk z toho článku minimálně, vymyslím si 4 miliony korun, fajn, milion zaplatíme, furt jsme 3 miliony v plusu, to se nám vyplatí. Je to tak, jak říkáš, já se ještě možná vrátím k podstatě té preventivně sankční náhrady škody. Trošku možná ještě pojďme do té teorie, protože ono se v podstatě jedná o soukromoprávní trest, který náš právní řád skutečně vůbec nezná. Nejblíž tomu soukromoprávnímu, ne tady úplně soukromoprávnímu trestu, ale jako náhradě škody sankčního charakteru by byl asi odvod na fond obětí trestného činu, který se ukládá v rámci trestného řízení, kdy tedy se jedná o peněžitý trest obětem trestných činů, ale ve prospěch toho fondu, který potom rozděluje ty finanční prostředky na základě nějakého svého uvážení, ale ani v tomto případě ta sankce nejde vlastně do kapsy toho poškozeného. Oproti tomu právě anglosaské právo ukládá víceméně i v civilně právních věcech vyloženě tresty, které jsou u nás možné pouze v trestním nebo správním přestupkovém řízení. A ještě k tomu je tedy nutno říct, že ten trest ve formě nějakého peněžního odvodu nejde na rozdíl od našeho prostředí ve prospěch nějakého fondu nebo ve prospěch státní kasy, ale jde skutečně té oběti, tomu poškozenému toho protiprávního jednání. To znamená, že jak jsi uvedl správně ten krásný případ s tím kelímkem, ve kterém bylo horké kafe nečekaně, když si ho člověk objednal, nebo můžeme třeba ad absurdum vyzvednout případ, kdy na obalu od mikrovlnky nebylo napsáno, že se v něm nesmí sušit kočka, což vedlo k usušení několika koček v mikrovlnné troubě a následně jejich úmrtí. Tak tady ti pachatele, teď v uvozovkách říkáme pachatele, protože samozřejmě můžeme na to pohlížet svým způsobem, ale v tom řízení o náhradě škody nebylo zohledňováno téměř nijak podstatně skutečně to, jaká vznikla skutečná vyčíslitelná škoda na straně toho poškozeného. Ale šlo o to potrestat toho, kdo protiprávně jednal, a jak si stanovit nějaký příklad budoucím možným pachatelům, aby se podobného jednání zdrželi, aby ukázal vlastně veřejnosti, že podobné jednání bude postihováno tvrdě. A proto tomu říkáme preventivně sankční funkce náhrady škody, na rozdíl od těch teda klasických českému právu známých, což je kompenzační a reparační, tedy skutečně jako náhradové. Dobře, pojďme se podívat na to rozhodnutí ústavního soudu. Já než přistoupím k těm závěrům, anebo možná takový jako krátký spoiler, ústavní soud potvrdil, že náhrada nemajetkové újmy není pouze ta reparační, ale má být i v určité míře preventivně sankční. Byť tedy potom v tom svém závěru dospívá k tomu, že vlastně jako to, co rozhodl, není preventivně sankční funkcí, ale já když jako úplně přeskočím, tak je to takový to, vypadá to jako něco, smrdí to jako něco a je to kachna, jo. Myslím si, že ústavní soud jako opravdu kolem toho kroužil, řekl, co to je a pak řekl, že to tak není. Nicméně já jsem si tady poznačil v tom rozhodnutí dvě takové poměrně pěkné věty toho ústavního soudu, které bych tady i jako odcitoval, kdy říká, to však nic nemění na tom, že právě ekonomizací neoprávněných zásahů do práva na ochranu osobnosti je třeba účinně bránit, a to v souladu s obecným principem uplatňovaným v soukromém právu, podle nějž nikdo nemůže těžit z vlastního protiprávního jednání. A jinými slovy je to, co jsem říkal, pokud prostě tato médium na tom vydělalo ty 3 miliony, minus po odečtení těch nákladů na ty škody, tak je to vlastně špatně.
A ještě jedna další věta. Teze, že na neoprávněném zásahu nesmí jejich původci v uvozovkách vydělat, to znamená, nesmí se jim vyplatit, je racionální, opodstatněná, a to i z hlediska předcházení porušování práv jednotlivců. Jinými slovy, podle mého názoru ten ústavní soud opravdu říká, že v podstatě musíme dospět k té preventivně sankční funkci, právě proto, aby totiž škůdci do budoucna nedělali. Ne proto, že na tom má vydělat ta stěžovatelka, to je v konečném důsledku vedlejší, je to nějaký vedlejší jev, vedlejší efekt, ale ten ústavní soud říká, ten škůdce na tom prostě nesmí vydělat. Ano, ono to určitě dává nějaký smysl, protože stěžovatelka předložila argumentaci, kdy přibližně vyčíslila i ty zisky toho bulvárního média s tím, že ten článek o stěžovatelce, ta pomluva byla na titulní straně toho vydání, což určitě pomohlo nějakým způsobem samotnému prodeji toho konkrétního vydání, toho periodika. A došlo tedy k vyprodání celého nákladu a k přibližným ziskům 3 600 000 korun na straně toho bulvárního média. Tady se bavíme přibližně tedy o částce 3,5 milionu, ale já si myslím, že tady je to myšleno skutečně za vyprodání toho plátku, což nepochybně není všechno ve vztahu k ziskům, protože, jak jsme říkali, tu zprávu přebrali jak další média, tištěná na internetu, tak se dostala i do televizního vysílání. Takže je velmi pravděpodobné, že k nějakým nepřímým či přímým ziskům docházelo i nad rámec samotného prodeje toho periodika. A pokud bychom tedy tady přiznávali náhradu škody jakoukoliv částkou nižší než přibližně 3,5–4 miliony korun, tak by stále ten bulvár byl ziskový a de facto by se mu podařilo pomluvu, což je protiprávní jednání, zmonetizovat. A tady chápu argumentaci ústavního soudu, že při dodržení nějakých základních zásad soukromého práva by takovéto jednání asi nemělo být přípustné. Já k tomu ještě mimo jiné doplním, a tím se žádný soud nezabýval a myslím si, že to ani dost dobře nejde. Každopádně, krom toho, co jsi tady řekl, tak je potřeba vzít i v potaz to, že ty média těží a mají zisky z reklamy. A je jasný, že neměli jako vyšší zisk z reklamy v tomto jednotlivém čísle, protože ta reklama se zadává nějakou dobu dopředu a podobně. Ale tím, že se tomu médiu podařilo vyprodat tady toto jedno číslo a je tam předpoklad, že pokud prostě budou mít nějaké další bulvární zprávy do budoucna, to znamená je vidět nějaká efektivita toho prodeje, tak to samozřejmě navyšuje i cenu za tu reklamu a tím pádem jakoby to i zvyšuje příjmy toho média. To znamená, opravdu z mého pohledu to není úplně jenom o tom vyprodání toho plátku. Ostatně asi zisky z toho, že to přebírala jiná média, taky úplně neměly, ale zvyšuje to tu relevanci toho média a tím pádem možnost říci o vyšší příjmy například z reklamy. Je to tak. No a abychom nějakým způsobem to, co jsme tady říkali, shrnuli do nějakého obecnějšího východiska, tak si tady dovolím nepřímo citovat přímo ústavní soud, kdy vlastně tedy došel k závěru, že v případě rozhodování o náhradě škody budou muset soudy v dalším řízení si pokládat nejen otázky, jaká skutečná škoda vznikla na straně poškozeného a zda byla doložena a vyčíslena, ale budou si muset pokládat i otázky, jak byl samotný zásah do těch práv proveden, jaké byly motivy toho pachatele nebo škůdce v tomto případě a jaký ekonomický prospěch on z toho například mohl mít. To znamená, že se vlastně úplně odvracíme od vlastně dosavadního pojetí výpočtu náhrady újmy, protože pokud se nemýlím, tak doposud soud samozřejmě přihlížel i třeba k motivům toho škůdce a tak dále, ale ty samotné neměly vliv
na výši náhrady škody, protože ta skutečně se měřila pouze tím negativním zásahem na straně poškozeného a nikoli tedy aspekty na straně toho škůdce. Tak, ale zase zdůrazním, i ten ústavní soud přímo v nálezu říká, že se nejedná o ty takzvané punitive damages, to znamená preventivně sankční charakter, nejedná se o exemplární trest. A já tady budu zase říkat, vypadá to jako lejno, smrdí to jako lejno, ale tvrdíme, že je to čokoláda. Takže myslím si, že ústavní soud si tady trošičku jakoby nabíhá v tom smyslu, že sice dává poměrně jednoznačné úkoly těm dalším soudům, poměrně dává nejvyššímu soudu za uši v tom smyslu, že se musí zabývat i tím, jaký to mělo dopad a že by ten škůdce měl být nějakým způsobem potrestán za to, že se dopustil tohoto zásahu. A kartáčuje ten nejvyšší soud, protože nejvyšší soud poměrně striktně a jasně říká, preventivně sankční funkci tady nemáme, budeme počítat čistou způsobenou škodu a vůbec se nebudeme zabývat nějakým odstrašením. Ale ústavní soud jakoby, já rozumím tomu, že se to odmítá takto pojmenovat. Z logiky věci. Prostě ten český právní řád to nezná. Je otázka, jestli by se na tu náhradu škody nedalo jít přes to, hele, tak jak ten ústavní soud říká, ten tvůj zisk nemůže požívat právní ochrany. Pak je ale teda otázka, komu by ten zisk měl být odveden, jo? Jako proč zrovna tomu, kdo byl poškozen, proč ne třeba státu, nebo proč by to neměl vrátit těm lidem, kteří si koupili ten plátek, jo? Tam těch otazníků, které z toho rozhodnutí podle mého názoru vyvstává, je poměrně dost. A to se teda jenom tady musím ještě hrdě přihlásit k tomu, že fandím tomu rozhodnutí, protože si myslím, že ta trestní funkce, když to takto zjednoduším, by v tom českém právu měla být a je to možná otázka k nějaké právní úpravě, rekodifikaci občanského zákoníku a úvaze nad tím, jestli bychom neměli jako Česká republika a český právní řád dospět k tomu, že ten škůdce by měl být efektivně trestán za to, že se dopustil něčeho takového. Ale v tom českém právním řádu to prostě není. Ten ústavní soud na to jde relativně chytře, ale je s otazníkem, jestli je to jako vlastně správně. Jasně, ústavní soud úplně nevykládá běžné právní předpisy, on se zabývá tou ústavně právní rovinou, nicméně dává pokyn těm soudům nižších stupňů, jak mají vykládat ty běžné právní normy, které za mě jsou ale docela dost jednoznačné. A jsem hrozně zvědavý na to, jak se s tím ty soudy vlastně poperou. Já jsem taky hodně zvědavý, protože mně přijde, že tady se skutečně už jedná o čisté soudcovské dotváření práva. Ústavní soud na jednu stranu přímo v tom odůvodnění toho svého rozhodnutí říká, že se definitivně nejedná o punitive damages, tedy vlastně v překladu o ty preventivně sankční náhrady. A na druhou stranu říká, že náhrada škody musí mít preventivně sankční funkci. On tedy vzal víceméně českou náhradu škody, která se vypočítává podle té skutečně způsobené újmy a obalil ji víceméně tou preventivně sankční funkcí. Splácal to do jednoho takového balíku, aby to nesla ta naše tuzemská varianta náhrady škody a táhla za sebou tady ten víceméně takový přílepek. Ale já si skutečně myslím, že ten český právní řád a potažmo občanský zákoník vlastně neposkytuje preventivně sankční náhradě škody ten jako potřebný substrát. To znamená, že přišli jsme tu s novým institutem. Ve chvíli, kdy jsme rozhodli, že bude uplatňován, tak jsme zároveň popřeli, že existuje, protože co jiného než punitive damages by byla náhrada škody, která
svou výší přesahuje tu skutečnou ztrátu na straně toho poškozeného. Takže vymyslíme tady, nebo začneme používat nový institut, budeme se u toho tvářit, že se o nový institut nejedná a vlastně popřeme jeho existenci a zároveň ale dáme tedy soudům pokyn jej zohledňovat při své rozhodovací praxi. Mám trošku obavy, aby to nakonec nedopadlo tak, že se ústavní soud bude za nějaký čas ve svém názoru opravovat, protože zkrátka, jak jsem říkal, pro tento institut těch preventivně sankčních náhrad tu nemáme substrát, takže si myslím, že k tomu zakořenění dojde pouze velmi obtížně. OK. Nevím, jestli se ústavní soud bude opravovat, ale já jsem osobně přesvědčen o tom, že dávám tomu 2, 3, 4 roky a tahle stejná kauza bude u ústavního soudu znovu, protože ústavní soud neopravuje rozhodnutí soudů nižších. On je zrušil a kluci holky, poraďte si s tím znovu. Nicméně, jaké jsou tedy klíčové závěry tohoto nálezu v jednoduchých větách, Adame? Dobrá. Pokud vezmeme tu nejhlavnější, tak ústavní soud potvrdil, že ta náhrada majetkové újmy není jen o satisfakci, tedy nějaké kompenzaci té ztráty, nějaké reparaci toho škodního stavu negativního, ale má mít i preventivní a sankční funkci, takže potrestat toho škůdce a odradit potenciální. Za druhé, soudy musí přihlížet k tomu, jaké měla protistrana motivy a jaký majetkový prospěch z protiprávního jednání měla. A za třetí, judikatura Nejvyššího soudu, která odmítla preventivně sankční funkci náhrad, byla ústavním soudem zpochybněna a bude nyní nutné, aby se soudy v dalším řízení držely tohoto nového pohledu ústavního soudu. To je pro dnešek vše. Děkujeme, že jste poslouchali a těšíme se na příště. Nashledanou. Ahoj.